Sedíme u týmu Freefish, kluci mají na kontě, kluci a holky mají na kontě 3 bodované ryby, takže dáme jim pár otázek. Kluci, co vás přivedlo k tomu přihlásit se na maraton tady v Praze? No, ještě jsme na žádných závodech předtím nebyli, tady by se nám dali jaký nejférovější, já jsem na řece, jaký nejzajímavější. Já jsem kromáčený na Štěbromaně normálně, takže ani ty závody mě tam moc nelákají jako na svazové vodě. Mluvil jsem o tom, že máte 3 ryby, měli jste třeba nějaký nebodovaný kapry nebo jiný ryby druhy? Máme 5 kaprů, jenom těch 52 cm, akorát 3 cm. Do míry nám vždycky chybí. Těch máme taky pár. U nás se tahají cejni, tady se tahají pár. Prozradíte něco z taktiky, jak chytáte? Používáte spíš bojlís nebo nějaký metodák s partiklem, drobnější nástrahy, větší nástrahy? Hlavně bojí, se normálně chytáme jako klasicky skoro, akorát ještě používáme metodák tady. Jinak chytáme normálně celkem klasicky, jako malý průměry bojí se. Nějak jako normálně jdeme na rybě. Partikl vlastně sebou ani nemáme. Partikl ani nemáme. Zeptám se tady členky týmu. Jak se ti tady líbí atmosféra v Praze? Sedíme tady přímo po Vyšehradem. Já jsem dorazila včera a líbí se mi tady moc. Zrovna tohle místo je fakt pěkný. Loni to bylo horší pod mostem. Toho pod mostem, to je nic moc. Tak jo, máte možnost vzkázat něco domů, rodině, kamarádům, fanouškům? Tak pozdravujem zbytek týmu, jestli se na nás koukají a fanděj, budeme se snažit. Tak jo, díky za rozhovor, ať vám to jezdí. Taky díky. Ale je to tam, je to tam! No, ale takhle jsme to chtěli, ne? Říkal jsem to ještě. Ne? Ještě, aby byl bodovaný. Bylo to moc krátký? Já jsem to udělal tak krátký schválně, jo? Když jsem věděl, že se to rozjede. To bylo ukončený přesně včas. Andro, musíš do trenek, aby se podebral. Já mám na to sedmej smysl. Tak do vody. To s rozeplýma kalhotama. Je moje vložka pro kameru. Vypadá zrovna pěkně. Já jsem to slyšel, já říkal, jak jsem šla. Andro doplutila do vody. Prostě potřebujeme to prodat, ale... Bylo za pěkný. Jako já bych požádal Lucku, ale... Nemusel ho dobře skončit. Můžete, žádejte. Jako přitáhlo by to spoustu diváků, teda. Musí se bylo líbit taky. Ty bude, s těma kalhotama na půl žerdi, to je jako luxusní. Vědě, dobrý video. Musíš točit od pasu a hodu. Porožky, já jo, že když půjde v porožkách do vody, tak bude mít suchý nohy, jo? Flašte 54,5. To je Parma jak stehn. Barby super. Tak ještě dál dovolit, kluci. A ty dáš, nechoďte, vol. Utopíte se, já vás tady lovit nebudu. Mám, že to tady je rada taková. Hele, zaparkovaný to máme, utopili se sami. Běžte dál, běžte dál. Ale šli tam sami od sebe. Ty vole, ten je dobře vysoký. Krásný kapel. Ještě jenom. 9,33. 9,33, jo.